Čaute lidi, já vás zdravím, moje jméno je Kury a vítám vás u svého prvního videa na tomhletom kanále. Tohle videjko bude spíš jenom taková informačka o tom, co se chystá, kdy to bude a tak dál. Takže zprvu bych jsem asi chtěl říct, aby jsem ještě uvedl na pravou míru, proč vlastně tenhle kanál vzniknul. Tenhle kanál vzniknul kvůli tomu, že na mém předchozím účtu se tak trošku všechno prolínalo dohromady, nestíhal jsem všechno sledovat. A taky to bylo z důvodu toho, že bych si ten předchozí kanál chtěl nechat jako svůj osobní, víceméně. Dál, potom, na tomhle kanále budou vycházet jenom hry, a co se týče Gothicu, LOLka, Stalin Subway 2 a různých dalších her, jako třeba může být ještě například Team Fortress 2 a různé věci, tak můžete mi třeba taky napsat, co by na tomhle kanále jste rádi viděli jako, dá se říct, gameplay ze hry. Určitě bych si chtěl taky zkusit zahrát hru Slendera nebo třeba Prop Hunt. Otázkou je, jestli to vůbec někdo se mnou bude chtít hrát, protože hrát to sám je taková trošku nuda a navíc myslím, že ani Prop Hunt se sám hrát nedá. No, uvidíme prostě, jak to tam bude. O své série se teda nemusíte bát, budou tady další díly. Jen tak dopředu jsem se rozhodl, že bych na tenhle kanál nahrál víceméně i ten první díl z Gothicu, protože mít nekompletní sérii na kanále z jedné hry se mi zdá trošku blbý a prostě překlikávat kvůli jednomu dílu na jiný kanál taky není zrovna dvakrát dobrý. Takže natočíme spolu znovu první díl Gothicu, vrhneme se na LOLko. Co se týče doby, kdy budou videa vycházet po sobě, tak to bude zhruba jedno za týden. Pokud nebudu moct natočit, tak se prosím nezlobte. Tak vyjde video jednou za 14 dní, což si myslím, že je úplně adekvátní doba na to. A to by možná bylo tak nějak jakože všechno. Já se s váma loučím, doufám, že se nezlobíte, že výroba videí od Studio Kury byla přesunuta a čáves.